šanci být pravými lidskými bytostmi. Víte co? Já to určitě zvládnu. Dokážu tím vším projít bez jediný textovky nebo volání. Pojď nahoru. Jistě, že ano, jo, srdíčko. A víš co? Už teď jsi úžasná lidská bytost, ale tyhle malé testy se hod občas obětí. Proč? Protože tyhle testíky jsou tátova práce. A vy se možná někde přitom naučíte trochu víc